Ahoj lidi, je tady Klé a dneska budeme opět hrát spore, ale to nejhlavnější nejdřív bych vám chtěl říct, že speciální host tohoto videa bude Kevin. A moje babička. A Kevinová babička. Tak. No, takže budeme asi natáčet oba a pak když tak někam do rohu dáme. Ano. Prostě do druhého obrazu. Ale možná, když budete hodný. Tak. Jdeme na Kleusov a budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Nevím, jak se mám jmenovat na planetu, třeba. Tak to Kevin smrdí. Humus. Pomsta je sladká. Tak jo. A... No. Jak na začátku projít ten meteorit kolem tý hlavní planety, nebo kolem tý 100 slunce, nebo co to kurva je? Tak takovej fej, juchu, spadne to. A jak už jste si mohli všimnout, já už jsem ve hře. Jdem se kamarádit. Já naopak musím mít nahlas, když mi to vadí, abys byl slyšet. No jako, já myslím, jakoby ty ve hře. To bych možná mohl. A získali jsme zpívání 3. Epické. A zase jdeme zpívat. Mě zajímalo, jak se něco může narodit z meteoritu. Přesně. Pár... Pár věcí tu nelogických je. Jo, a Kevin, ještě k mému minulému videu, ty jsi říkal, že nemám ruce? Tak já je mám. Já vím, a teda to jinak grafiku mám na stejný, aby mi to zvládalo, co jsem natáčel. A tak jo, já jsem zase zhrál. Na kolik ti to jede? A páříme se. Na kolik ti to jede FPS? Tak já mám hranici, já mám 30. Mně to taky jede kolem těch 30. Já jsem si to taky moc navýšit, no. Tak skipneme. Točení je omezené. Ne, neboj. Tak, prodáme papulku, koupíme si novou. Haha, rozšíříme papulku. Kevine, kdybys to viděl, tak se posereš smíchy. Nebuďme rasističtí. Menší. Jdem upravit příšerku. Kevine, nevidím ti tam, ale až se bojím vědět co. Kdybys viděl, jak strašně epicky vypadá moje příšerka. To bude jako zhulený ptakopis skřížený s pelikánem a mentosíkem. Sorry mentosíku, ale my si to musíme užít, když tady nejseš. Tlamík. Bambus. Tak se jmenuje snad každá Kevinova příšerka, jenom tak pro objasnění. Tak dobře, no. Tak dobře. Teď jsme přišli... Teď jsme si museli... To jsem se asi nevšim. Teď jsme si museli odendat křídla, aby jsme si mohli dát něco na půvab. Tak. A jdeme opět hrát. Bičík. Viděl jsi, jak se úplně na začátku jmenovala moje příšerka? Ne. Bička. S tvrdým I a s Č. Ježiši, tak to se podívejte. Nová scéna. Co jste ještě neviděli? Kevine, nech je koukat.
Valkyrie. No neviem, čo je na to hovorí. Proti si ho pôjdem. Píp. Cenzuráva. Ježiši, to dieťa vypadá tak strašne nehezky. Ano, váš živočišný druh začal migrovat do nového hnízda. Následujte vlastně svého partnera a nové hnízdo si seberte. Sledujte minimapu, vás naučí flusnutí. Tam bude železo. Doufám. Ale ne, tam, ano, to přeskočíme. Hodně času, jsou tam ty velký A tím migringem bych to skončil. Tenhle díl. Protože já jsem si zase neohlídal, jak dlouho točím. To asi ještě ne. Nevíš, v kolik jsme tak přibližně začali? No tak jako. To si říkám pořád, že jsem začal před chvílí a pak mi to skončí, jakože už jsem to dělal 10 minut. Stejně jako když jsem točil ještě na... A ty čumte lidi, čumte. Když jsem točil tyhle... Před bandikem. Paparada, parada, já přes něj točím. Protože ten Fraps to je prostě pro mě něco hroznýho. Ten je náhodou dobrý. Ale... Tak víš co, víš jak dlouho se uploaduje video? Ano, to je pravda. Možná jste si, když jsem byl v menu... Když jsem byl v menu, možná jste si mohli všimnout, že od začátku tam přibyly nějaký planetky. Od té doby, co jsme tvořili, jenom ještě jsme nehráli kampaň. A ty planetky byl konkrétně Bacikov a Bambusov. A ten už je starý Bambusov. No a co? Ale je pořád tam je. Tak to jsem jenom vám chtěl říct. A už vidíme nové hnízdo a za chvíli bude konec dílu. Co to sakra je? No tak jako vypadá to tak, ale... Nevím, jestli by se úplně byla tak slavná a dostala by se do spora. Je kostička. A jsme doma. Čumte na scénu. A zvětší se nám hnízdočko, jasně, tak určitě. Tak. Zabrali jste toto hnízdo, další generace se budou rodit nezde. Tak. Tak jenom na tom, v tom moři, úplně, aby je to hned sežralo. Kostičky se sbíráme, jasně. O, zpívání 4, to se hodí. Tak, spáříme se a tam bych to ukončil. Nebojí, Kevine. Asi těžko. Stejně už někdo přišel domů. Stejně už někdo přišel domů, Kevine, tak... Nejlepší bylo to Mentosíkovo video, jak tam mluví tvůj děda, ten nejzabitější. My neříkáme, že za to můžeš, my jsme se tak dobře bavili. Prodáme mu posinku. Dědo, jsi slavnej. Kevin, kdybys viděl tu trošku mýho toho kámošíka. No, ještě hůř. Ty vole, to jde? Taky jsem uvažoval, ale asi jo. Tak to je nemožný, ty vole. No, to by se Tuček podělal. Jenom tak pro upřesnění, Tuček je náš fyzikář. Ten by asi Minecraft... To by dojte tryska, ty vole, já chtěl ten jeho sesáž zastranej. Muhehehe. A dáme si křídílka. Naše příšerka bude od teďka umět lítat.